Ani tento pátek nemůže chybět diskuzní pořad Třetina mimo led. Hostem pátého dílu je brankář Adam Brýzgala. Brýzgy, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Brýzgy, začněme dobrou zprávou. V tomto týdnu se vás zveřejnil nový rozpis šance ligy. Už se pomalu schyluje k restartu zase zápasových utkání. Mělo by to být 1. prosince, kdy vy byste se měli představit na ledě Prostějova. Jak potěšila kabinu tahle zpráva? Tak myslím si, že hodně, protože už to je hodně dlouhá doba, co jsme vlastně hráli naposled a přece jen jako od toho jsme stavěný, od toho trénujeme, abychom pak mohli ukázat na ledě vlastně jako co v nás je a to je ten smysl toho, proč trénujeme, takže jako všichni se na to těšíme a je to úmorný v podstatě mít takovouhle sezónu bez zápasu. Připomeňme, že ten režim posledních týdnů byl suchá příprava, Dobříš, otevřené kluziště, ale ne úplně dobrý led. Teď návrat, už asi 2-3 týdny jste zpátky tady na stadionu. Tak co z toho bylo takový pro tebe nejsložitější a nejmíň přívětivý? Tak asi nejhorší byla ta suchá příprava tam, protože přece jakoby tu lední přípravu vždycky jsme zvyklí mít v létě a jsme, myslím si, že všichni rádi, když už ji konečně odbědeme, protože to je prostě nejméně asi oblíbená část sezóny pro nás všechny a mít ji zase takhle znovu jako už během té sezóny, kdy všichni jsme nastavení vlastně na to, jako že budeme hrát, tak to není úplně ideální, samozřejmě jako pak si uvědomujeme, že prostě je to potřeba nějak se udržovat, takže jsme to museli překousnout. No. Co na tom suchu ty máš nejméně rád? Je to běhání, je to posilování, kolo? Je to běhání. Posilovna mi vůbec nevadí, tam jsem naopak rád, ale to běhání je vždycky, od malička byl můj takový hlavní nepřítel. Mm-hmm. Ty jsi rodák z Prahy. V jaký části Prahy jsi vyrůstal? No, začínal jsem vyrůstat v Troji. Tam jsem byl od malička do nějakých 6 let, tam jsem odešel první třídu. Pak jsme se přestěhovali na Smíchov, když jsme prodali byt a rodiče začali stavět byt v Počernicích. Tam jsem byl do nějakých svých 12 let, bych řekl, a pak jsme se už přestěhovali do Počernic. Já jsem v Počernicích shodou okolností byl do nějakých 2-3 let. My jsme se přestěhovali na Kladno, takže to tam trochu znám. Je to docela z ruky od stadionů, oproti třeba jiným částem, tak jaký to bylo v ohledu toho, jak jsi vyrůstal a sportoval, byl jsi takovýto panelákový dítě, že jste si šli zahrát za barák s tenisákem a pak si jel na ten led, nebo zužovalo tě to hlavní město nějak v tom sportu, když jsi byl takhle v tom dětství? Jo, tak já si ještě pamatuju, to zrovna ještě jsem podle mě jedna z těch poslednějších generací, kdy fakt jako jsme jako malí chodili opravdu na to sídliště a tam jsem trávil celý den a myslím si, že to prostě patřilo jako k té výchově těch dětí, že se jako dokázali osamostatnit a myslím si, že mi to hodně dalo. A pak teda už jakoby ta změna, kdy jsem pak přišel do toho rodinného domu, tak už nebyla taková, protože už jsem byl vyrostlý, já už jsem měl pevnější harmonogram, už to ten hokej byl častější, už to nebylo jenom tak jako malý dítě jako pro zábavu, že ho tam odvezou rodiče, ale už tam byla nějaká ta váha malá, takže tam už jsem neměl ani tolik toho volného času, takže mě to nějak nevadilo. V Praze je hodně klubů, vaši nebo ty jste se rozhodli pro Spartu. V kolika letech to bylo a proč zrovna hokej? Myslím si, že 4-5 mi bylo, možná 4 roky a bylo to shodou okolností, že mámina kamarádka pracovala v bufetu a říkala, že já jsem byl teda hrozně hyperaktivní dítě a rodiče furt jako, co se mnou budou dělat, že mi chtěli dát nějaký sport a ta kamarádka jim poradila, že nábor na Spartě, tak ať to jdu zkusit a tam už jsem zůstal. No. Takže úplně náhodně vybraný klub, víceméně náhodně vybraný sport, nebyla tam nějaká návaznost v rodině na hokej? Ne, vůbec žádná, tam opravdu jenom tím, že tam pracovala přímo na Spartě kamarádka mámy, tak si řekla, ať to zkusím tam, že to tam zná v podstatě, takže ví, jak to tam chodí, jak to tam vypadá, rodiče na to kejvli. Pravděpodobně si začínal klasicky, to znamená v poli, kdy jsi se rozhodl pro tu bránu a proč? Po prvním roce vlastně hnedka a
od malička se mi líbilo, jak ty golmani byli jiný. V podstatě ty jejich zákroky, když golman udělal hezký zákrok, tak to bylo vidět všude, dá se říct. Jo, byly z toho sestřihy velký, ten golman hrozně vyčníval a hlavně se mi líbily jejich masky. Ty designy a prostě jiná maska úplně, měly tam různě takový ty, dřív hodně často bývaly ty lvy třeba s otevřenou tlamou a hrozně se mi to líbilo. V té bráně byly někdy i momenty, kdy jsi třeba říkal, že tě mrzí, že třeba nedáváš ty góly, že jsi třeba vyzkoušel chvilku brankáře, nebo rovnou od toho prvního roku jsi byl jenom v té bráně? To až v pozdějším věku bych řekl, že mě to občas tak jako ne zamrzelo, ale říkal jsem si, že by to třeba jako, jaký by to bylo být hráč, dát si gól, nebo mít nějaký souboj jako osobní, dát někomu hezký tělo a takhle. A párkrát si říkám, jako, že to je škoda, že bych si to neskusil, ale víceméně ten gólman, jako nelituju toho. Minulý díl tady byl Tomáš Guman, my jsme se bavili o tom, že on teda dojížděl do Prahy z docela vzdáleného města, z Roudnice. Ty jsi byl v Praze, ale přeci jenom ráno Praha, to často bývá na i hodiny projet z jedné části do další. Tréninky asi v 6-5 ráno. Jak vzpomínáš na tohle období a máš z toho třeba nějaký tyhle ty zážitky nepříjemný? Já si to moc si nepamatuju třeba, jaký to bylo jezdit ráno po té Praze, protože jsem byl tak malý, že jsem to ještě nevnímal. Pak vlastně v pozdějším věku už jsem jezdil sám MHDčkem, kde prostě se moc nestřetnu s tím, že by bylo narváno, ale ráno, když jsem byl malý, jezdili jsme autem, tak jediný co, tak vím, že rodiče mě zbudili 15 minut předem, oblíkli mě už do výstroje, abych jel oblečený ve výstroji, v autě jsem jel a to byla jediná taková moje vzpomínka, že vlastně ty rodiče spíš to jako prožívali, než já v tom věku. Mm-hmm. Ty jsi se v nějakém roce 2016 rozhodl odejít do USHL, hrál jsi v Muskegon Lumberjacks. Mm-hmm. Proč jsi se rozhodl jít zrovna touhle cestou? Lákalo tě zahraničí třeba nějaká životní zkušenost, nebo se naskytla ta možnost nějak? Bylo to tak všechno dohromady. Vlastně to bylo i po roce, kdy já jsem byl zraněný a vlastně celou sezonu jsem neodehrál. A byl to rok draftu, kdy jsem si říkal, že bych možná mohl mít nějakou šanci a mohlo by se mi otevřít jako nějaké možnosti do zahraničí. A ani jsem s ním tak původně nepočítal, kdy pak nakonec mi zavolal agent a říkal, že si mě vybral tým USHL a že mi tam dají tu možnost se zase jako ukázat. A říkal jsem si, že těch možností už nemusí být tolik v tom životě, kdybych mohl odcestovat, tak jsem na to kejvnul. Tohle teda byla jasná volba, nebylo tam víc týmu nebo víc možností v tom zámoří nebo v cizině? Ne, tady to byl jeden vyloženě tým, který si mě vytipoval, že mě chce a tam už jsem nehledal nic jiného. Je to přece jenom taková, jakoby, nechci říct nižší liga, ale pak jsou ty OHLky, WHL a tak. Šel jsi teda do toho s tím, že třeba by si se přes tuhle soutěž dostal do nějakých těch známějších nebo tak prestižnějších soutěží? Tam je to trošku jiný, protože vlastně v Americe je zrovna ta USHL nejvyšší hokejová a ty OHLky a tady to jsou kanadský nejvyšší, takže dalo by se říct úrovně stejný nebo hodně podobný, ale v OHLce už se z nich stávají vyloženě profesionální hráči, kde oni tam vlastně už začínají brát nějaký peníze za to v USHL v Americe hodně jedou na to, že nedostávají peníze, ale všichni tam bojují vlastně o stipendia na univerzity a vlastně tam pokračují tím hokejem na univerzitách a případně až potom do NHL nebo do nějakých jiných týmů. S čím jsem letěl? Já narážím na to, jak jsi byl jazykově vybavený, co jsi třeba věděl o Americe, byl jsi poprvý mimo rodinu, mimo Českou republiku, tak jak na tohle vzpomínáš? Bál jsem se, určitě tam byla velká nervozita z toho, jaký to bude vlastně tam být opravdu sám, protože vždycky, když jsem letěl někam do zahraničí, jak to většinou bylo s klubem, kdy jsme letěli na nějaký zápasy, turnaje, takže tam o nás bylo postaráno a takhle. Jazykově jsem si docela věřil, že to zvládnu, protože s angličtinou jsem takový problém neměl. Tam si myslím, že jsem měl dobrou školu, která mě na to připravila a přesto jsem pak byl překvapený, jak málo toho vím a jak vlastně ta angličtina je jiná od té školní, kde vlastně co nás naučí, tak je to hodně, hodně rozdílů, je tam spoustu jiných věcí a nejhorší byl asi ten přízvuk, na který se zvyknou u nich a naučit se jako rozumět tomu přízvuku. Ale to po dvou měsících jako jsem se zvykl a naučil a jinak tam
jenom to osamostatnění, no. Jakoby bál jsem se jakoby toho osamostatnění, ale myslím si, že to, jsem to zvládl v pohodě. Bavili jsme se před vysíláním o tom, kde vlastně ten Muskegon je. Je to kousek, který si říkal od Grand Rapids, což je farma Detroitu. Byl jsi třeba někdy na NHL, anebo procestoval jsi nějak tu Ameriku za ty roky, co jsi tam působil? Tak zrovna NHL jsem byl, tam mě vzala moje rodina, u který jsem bydlel, tak tam jsme byli na jednom zápasu, možná na dvou, nebo to bylo případně s někým jiným, teď si úplně nejsem jistý už jak toto, ale vím, že určitě na jednom z těch zápasů jsem byl s rodinou a jako bylo to úžasný, jo, tam ta atmosféra v Detroitu tak byla parádní a i na to AHL jsem byl v Grand Rapids, jsem se byl podívat, tak taky úžasný, tam přestože je to nižší liga, tak prostě je plný barák a ty lidi to tam fakt prožívají, takže bylo to krásný. Tvým spoluhráčem a takovým tahounem, alespoň podle bodů, byl Andrej Svečnikov, hráč, tahoun Caroliny Hurricanes v dnešní době. Jak ty na něj vzpomínáš, jaký byl v té době? Bylo už vidět, že má nakročeno do... Jo, na ledě na něj nebo z tréninku ne moc dobře, protože byl nepříjemný. Měl tvrdý rány a nebylo to příjemný chytat, ale bylo na něj vidět, že je někde jinde, no, že je o krok napřed před těma klukama. Možná jste si i třeba rozuměli v tom, že pro něj to taky byla první sezóna mimo Rusko. Jako byli jste si takovou oporou, že jste v podstatě v tom novém prostředí oba takhle, on z Ruska, ty z Česka, jazyková bariéra, oba nováčci, byla tam nějaká tahle vazba? Tak za začátku jsem mu snažil trošku pomáhat, já jsem i pár let bral ruštinu, takže jsem pár slovíček uměl, takže jsem se s ním trošku dokázal dorozumět, ale on, podle mě Rusko, jak je velká, oni jsou jinak vychovaný a myslím si, že tam mají víc sebevědomí, než my jsme zvyklí z Česka a Amici jsou to samý, že jsou takový hodně sebevědomí a on si tam podle mě našel líp to místo ještě jednodušeji, co rychle zapad, rychleji, než si myslím, že já třeba. Jste třeba kamarádi Rundeška v kontaktu? Ne, ani ne. On tam jsme byli sice jako sezónu necelou spolu, ale nějak jako, že bychom, i když jsme Sloveni v podstatě, tak jsme se moc nebavili takhle potom už. A nějaký kamarádi ti zbyli z toho týmu, nebo? Tak tam jsem byl s Jáchymem Kondylíkem a s tím do dneška si napíšeme a bavíme se a jsme v kontaktu, no. Jinak tam moc těch lidí ani nemám. Pak z jiných týmů, nebo byl jsem ještě v jiném týmu v nižší lize, to NAHL, tak tam mám taky pár lidí a vždycky je to pár lidí od každého týmu, ale hlavně s mojí rodinou, tak s tou jsem furt v kontaktu. To byli Američani. To byli Američani. I dnes budeme soutěžit s aplikací Kahoot. Ta bude dnes obsahovat otázky právě na Adama Brýzgalu, protože o jeho dres z loňské sezony se bude v Kahootu dneska hrát. Budeme tady mít i přesilovku vás diváků. Během této dvouminutovky budete moci Adamovi posílat dotazy na chatu, na streamu, na YouTube. Už teď je tam můžete zasílat. My se k ním v průběhu tohoto vysílání určitě dostaneme, ale teď si dáme komerční přestávku. Oáza nákupů i zábavy. Nákupní centrum Oáza Kladno. Nákupní centrum Oáza Kladno. Těšíme se na vás každý den. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci, relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit. Moje minerální voda z vitamíny. Není to nádher? Pivořízný a vonavý tak akorát. Staropramen. Vždycky drží spolu. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Žaluzie, rolety, markýzy a pergoly pro váš domov od českého výrobce Isotra.
Jsme zpátky ve studiu. Hostem pátého dílu Třetiny mimo led je Adam Brýzgala. Než budeme pokračovat v rozhovoru, rád bych vás zasvětil do několika novinek. Nejenom, že tedy máme tenhle diskuzní pořad, ale také jsme na našich webových stránkách informovali o E-lize v NHL 2020 na PS4. Do neděle máte čas se do tohoto projektu zaregistrovat a zúčastnit se ho. A také novinkou, kterou jsme představili v tomto týdnu, je tento kalendář na rok 2021. Už teď si ho můžete objednávat na fanshopu Rytířů Kladno. Můžete se podívat, jak vypadá. Dávali jsme ukázku z toho kalendáře i na naše sociální sítě, takže kalendář pro rok 2021 určitě potěší i jako vánoční dárek, takže se podívejte na fanshop. Adame, ty jsi už v tom prvním vstupu zmiňoval tvoje zdravotní problémy, které vlastně začaly před tvým odchodem do Zámoří. Pokud máme stejné téma, tak to bylo koleno, které tě hodně potrápilo. Ty jsi o tom mluvil v několika rozhovorech. Několik operací, dokonce si uvažoval i o tom, že by si s hokejem skončil. Co se stalo vlastně a kolik těch operací bylo a vlastně proč se to muselo znova operovat? Tak tam původně to už ještě před tím velkým zraněním, tím, než jsem měl ten rok tu pauzu, tak tam jsem měl operaci menisku, která proběhla v pohodě, tam do měsíce jsem byl naskočený zpátky v zápasech a potom vlastně později v sezóně, to bylo v přípravě, myslím, mi jsem natáhnul nohu a tam mi spadl na koleno hráč, kdy se mi to do natažené nohy vlastně protlačilo to koleno k ledu a teď jako co s tím, tak jsem obíhal doktory, ty říkali, že to jsou natažené vazy, že po dvou měsících to bude v pohodě, tak po dvou měsících jsem začínal trénovat, ale furt mě to hrozně bolelo. Během toho jsem se na ledě v uvozovkách znovu zranil, prý to byl ještě zbytek menisku, že se mi tam ještě nějak blbě pohnul, takže ten mi vyndali ven. Ale i přesto, jako kdy doktoři říkali, že už tam nic není a že už by to mělo být v pohodě, tak mě to furt bolelo a vlastně už se nevědělo moc, co s tím, tak nakonec Sparta mě poslala k panu Kolářovi, který mi našel, že tam byl roztržený vaz podélně a že to ani není jako na operaci, že už je to dávno srostlý, ale že ta jizva blbě srostla, nebo ten vaz blbě srostl, takže ten mě tam vadil a bolel. A oni vlastně mě tam pomocí injekcí a nějakých elektromagnetů a všech možných věcí mi to povolili a roztáhli. Těch operací bylo víc, kolik jich bylo? Dvě. Celkem tak. Jo. To znamená, před tvým odchodem do Zámoří byly dvě operace. Co se týče od Zámoří dál, tak to koleno teda nějak funguje, jo. Aspoň tak, aby si mohl chytat v plném rozsahu. Jo, od té doby vlastně už víceméně žádný problémy na operaci nebyly. Tam jednou se mi stalo, že jsem se ještě natáhl trošku ty vazy, nebo to jako občas to pobolí, ale není to už nic jako vážného s tím. Vlastně jako to koleno drží a můžu s tím bez problému, dá se říct, hrát dál. Určitě se ti honilo hlavou hodně myšlenek, když si přemýšlel třeba i o tom, že by si s hokejem skončil. Napadlo tě někdy, co by si dělal, kdyby to nešlo prostě dál? Přemýšlel jsem, tak v té době jsem ještě studoval školu, takže jsem si říkal, že bych dostudoval a našel si nějakou normální práci, ale bylo to těžké jako se nad tím zaměřit nebo zamyslet, protože jsem byl mladý a v té době jsem jako si říkal, že to můžu dotáhnout dál a byl to takový těžký jako boj ve mně, kdy jsem nevěděl, jako jestli na to budu ještě mít znovu se dostat do té formy, kde jsem byl a dotáhnout ty kluky, co byly v mých ročníkách, ale myslím si, že nakonec to dopadlo v pohodě. Myslíš, že tě to nějak ovlivnilo, že třeba kdyby se to nestalo, mohlo to být dneska z tvé strany někde jinde, nebo myslíš, že tě to až tak neovlivnilo? To je těžký říct, no. Jako zrovna v tom věku byl rok draftu mýho ročníku, takže mohlo se stát spoustu věcí, mohl jsem být draftovaný, taky nemusel, jo. Tam to je těžký, no, to nikdy nezjistím. No, potom po návratu z Ameriky si zakotvil u nás na Kladně.
Už se považuješ třeba trochu za kladeňáka, přeci jenom si tady docela dlouhou dobu. Jo, určitě. Tady tak už je teď třetí rok, kdy tady jsem a s Kladnem jsem zažil vzestupy, bohužel teď pát, ale spoustu jako vlastně je to i můj první tým jako pořád jako dospělýho hokej, kde hraju, takže se považuji částečně za kladeňáka, kdy už jsem tady spoustu věcí zažil a prožil a mám tady jako spoustu vzpomínek na to. Předpokládám, že ta nejhezčí je z postupu do extraligy. Je to tak, no. Co z toho si nejradši vybavuješ, nebo k čemu si nejradši vracíš z té doby? Ty emoce tam, vlastně to jsem ještě nikdy nezažil, takovýhle emoce v těch zápasech, kdy samozřejmě playoff jsem zažil spoustukrát za svůj život, ale tím, jak to je dospělý hokej, spoustu lidí se na to dívá a i ten tým, jak už jsou ty hráči dospělí, je to úplně něco jiného, jo? Prostě tam ty emoce, ta vášeň do toho, tak to je neskutečný. No, Kladno je v dojezdové vzdálenosti od Prahy 30 minut, když to dobře jede, tak je tohle i třeba pro tebe výhoda, že v podstatě nejsi tak daleko od domova, v podstatě si můžeš dojet do práce, jak kdyby si jel z jednoho konce Prahy na druhý, nebo možná i blíž. Jo, je to fajn, tak to Kladno je blízko hlavnímu městu, takže kdykoliv by se chtělo něco, nebo za rodinou, tak je to fajn, že to mám takhle po ruce, no. A žiješ teda tady nebo v Praze? Žiju tady, ale právě takhle na víkendy, když je třeba volný, nebo když něco potřebuji zařídit právě na úřady a takovýhle věci, což nikdo nemá rád, tak můžu, je to blízko, takže kdykoliv můžu zajet. A seš takový ten Pražák, který má rád tu Prahu, protože se tam narodil, anebo seš ten Pražák, který třeba má i rád tu historii toho města, to centrum, takový ty hlavní dominanty, za kterýma se jezdí z republiky, z celého světa? Spíš to druhý, spíš to ty přednosti toho města, ta historie a to město je fakt krásný, bohužel tam je spoustu lidí, takže já osobně bych v centru Prahy bydlet nechtěl, asi nikdy, ale jako jít se tam jednou za čas projít na svátky, kdy, na Vánoce, kdy jsou ty trhy a stromeček na náměstí, tak to je fakt hezký, ale jinak jako radši ten kraj Prahy, ten mi vyhovuje víc. Kladno je zase takový spíš průmyslovější město s nějakou zase trochu jinou historií, tak co třeba ty a Kladno jako město, zžil se s tím prostředím, který je trochu jiný než ta Praha, je to podstatně menší město? Tak dokážu se zžít, myslím si, že všude, tam tady taky to ten střed města je furt hezký, tady to centrum historický v podstatě, tak je to hezký na procházku a hlavně zase tady je všude v okolí jako hezká příroda, mám to blízko na třeba na Lom, na Karlštejn, na takový památky, takže taky fajn. Mm-hmm. No, my už jsme i trochu dneska nakousli výstroj masky, ty si říkal, že vlastně ta maska to bylo takový lákadlo pro tebe odmala. Já si tě popravdě nepamatuju v jiný než v celý bílý výstroji. Dřív to byla taková rarita, já si vzpomínám třeba na Arturse Irbeho, který byl v celý v bílém, když to dřív byl spíš ten trend, že ty golmani byli v tom barevném. Je v tom nějaká, má to nějaký důvod, že vlastně furt spíš preferuješ tu čistou bílou, včetně masky? Nějak extra velký ne. Není to jako, že bych si jednoho dne řekl jako vyloženě, že chci, že to bude jako můj image, že to, ale tak postupně času jsem se s ním zžil, protože v Americe tam jsem první rok zdědil masku po jiném golmanovi, ta už byla nastříkaná a druhý rok jsem měl čistou bílou a nenechával jsem se to nějak nastříkat, protože to bylo takový složitější se to tam zařídit. Neznal jsem tam, kam si zajít a asi tým by mi pomohl, ale bylo to složitější. A nakonec s tou bílou maskou jsem takhle zůstal, že jsem to přestal řešit, ty nástřiky, a nechával jsem si bílou, kdy vlastně i když ta výstroj je bílá, tak mě to vůbec nevadilo. A asi člověk by na první pohled nepoznal, jestli ta výstroj je třeba dva roky hraná, nebo jestli je každý rok jiná tím, že je bílá, že se ten design nemění. Jak to máš? Každý rok máš jakoby jinou? Každý rok ty hlavní věci mám nový. Co se týče kalhot, bruslí, betonu, rukavic, i tu helmu teď jsem měl, protože byl novější model toho. Jinak takový ty menší věci jako nákrční, tak to mám třeba asi 10 let,
suspenzor, ten jsem měl taky 10 let. Teď jsem vyměnil kolena, ty už teda byly rozpadlý, takže ty jsem musel vyměnit. Ale jinak jako ty větší věci, tak ty se mění. No. Já jsem i slyšel nějakou diskuzi, nebo snad dokonce i nějaký výzkum v Zámoří, kde právě tohle řešili a zajímavý na tom bylo, že vlastně z toho vyšlo, že když má brankář bílou výstroj, že to opticky působí jako led a pro střelce je to, i když se to možná nezdá, ale trochu to třeba ovlivňuje to, že vlastně když má tu barevnější výstroj ten hráč, tak líp si zaměří, kam střílí a tak, když to tady mu to splývá trošku. Jo, přemýšlel jsi o tom třeba někdy takhle, nebo slyšel jsi? Jo, slyšel jsem o tom, že prostě bílá obecně na tom ledě rozšiřuje, že ten golman vypadá pak v obrovské v té bráně a já, co jsem vždycky měl výstroje, tak v Americe jsem třeba měl pár barev na tom, ale více mi je celek hlavně těch betonů, tak jsem si nechával tu větší část bílou, kdy jsem si říkal, že mi to rozšíří aspoň trošku. Přesto jsme si trošku řekli, že to možná trochu změníme. Ty jsi s tím souhlasil, já prozradím, o co jde. My jsme se s Adamem bavili právě o masce a napadlo nás, že bychom nechali pustit kreativní mysl našim fanouškům, příznivcům, hlavně těm dětským. A jde o to, že vlastně do konce listopadu budete moci na náš e-mail info@rytířikladno.cz posílat vaše nakreslené designové návrhy na to, jak by mohla vypadat maska Adama Brýzgaly. My potom vybereme ty nejzajímavější, nejpovedenější. Adam si potom z nich vybere. No a pokusíme se dostat tu kresbu právě na tu originální masku, ve které Adam bude chytat. Snad se to povede ještě během letošní sezony. Znovu říkám, máte čas do konce listopadu, návrhy potom Adamovi ukážeme, společně vybereme a jeden z těch, z té kresby se objeví na originální masce Adama Brýzgaly. Teď tady ale máme přesilovku diváků, to znamená jediné, zapínáme stopky, 2 minuty jsou jenom pro vás. Vy jste Adamovi už nějaké dotazy na chat na YouTube posílali, nebudem to zdržovat, pojďme na to. První dotaz, ahoj Brizgy, plánuješ si dát něco na masku, nebo budeš mít zase bílou? To teď jsme na to řekli. V podstatě odpověděli. Ahoj Brizgy, jaká je tvoje nejoblíbenější vzpomínka u rytířů? Už jsme to taky nakousli, ale zopakujme teda. Je to postup s Kladnem do extraligy, kdy ty emoce byly úžasný. No. Nakupuješ víc v Kauflandu, když máte teď Kaufland jako sponzora? Budeš mít zase bílou? To ne, tam už jsem nakupoval předtím, takže tam není to, že bych nakupoval víc. Proč zrovna číslo 1? Protože jsem s ním vyrůstal a vlastně i když jsem odešel do Ameriky, tak jsem měl možnost se změnit číslo a i ptal jsem se blízkých v okolí, kdy jako co, mám si vzít nějaký jiný číslo, mám si něco vybrat a dostal jsem utvrzení, jakože s tím číslem už jsem něčeho dosáhl, už jenom to, že jsem se dostal třeba do Ameriky, tak ať si ho nechám, že třeba to je to šťastné číslo moje, tak jsem to odsouhlasil, že to je pravda, že s tím zůstanu. Ahoj, jaké to bylo nastoupit do posledních 3 kol loňské sezony, kdy šlo naprosto o všechno? Já si přiznám, že tenhle dotaz jsem taky se tě chtěl zeptat. Byla to třeba víc motivující zachránit tu ligu, přeci jenom se to zachraňovalo v posledním zápase? Bylo to hodně motivující, zároveň taky hodně stresující. Jo. Tam ta nervozita byla obrovská. Samozřejmě po prvním zápase to bylo mnohem lepší, že to opadlo, když jsme vyhráli a to sebevědomí šlo trošku nahoru, ale bylo to těžký, ale užil jsem si to jako naprosto. Bylo to super. Dotaz na tvé kolegy z brankoviště, Košarišťan nebo Gudla, asi myšleno jako parťák do brankoviště. Jako koho bych si vybral, nebo? Není to specifikované. Takhle tam si myslím, že to je jedno, tady je hlavní, jako jak si s tím golmanem sednem. A myslím si, že s obouma jsme si rozuměl v pohodě, tady nemáme žádný rozepře, nemáme proti sobě nic, takže oba jsou v pohodě. Už jsi mluvil se Zacharčukem, jenom možná pro ty z vás, kteří nezaregistrovali, tak v tomto týdnu jsme oznámili novou posilu obránce
Štěpán Zakarčuk z Pardubic. Tak pozdravili jsme se s ním, něco jsem tam řešil ohledně dojíždění na zimách, protože tady ještě nemá auto, ale jinak nějak dlouho sáhlý rozhovor jsme nevedli, on taky úplně s angličtinou si nerozumí, takže tam je to těžší. No. Dejme vzhledem času poslední dva dotazy. Adame, prý rád hraješ počítačové hry, jaká je tvoje oblíbená? Nejvíc asi World of Warcraft, tam jsem strávil nejvíc času. A tedy poslední dotaz, chtěl bych se zeptat, co je pro tebe nejtěžší v utkání a jak uklidníš sám sebe v průběhu utkání, když dostaneš góly, aby ses soustředil na zbytek zápasu, jinak si můj vzor, jsem taky gólman Honza. Děkuju. No nejtěžší je asi začátek celého utkání, kdy vlastně teď se přijdu do toho zápasu a nevím, co od toho čekat a tam je důležitý sáhnout se na první dvě, tři střely, abych dostal sebevědomí už jakoby v tom zápase a pak vlastně to přijde samo, tam se jako soustředím na ten zápas, takový obal, tam už nevnímám nic okolo mě a prostě to je, jak kdybych se koukal na film v podstatě. Je to zvláštní pocit, ale je to super. Mm-hmm. My děkujeme za dotazy, většinu jsme jich zodpověděli, no a teď startuje druhá komerční přestávka, tu vyplníme soutěží s aplikací Kahoot. To znamená, vezměte si do ruky mobilní telefony, tedy pokud chcete soutěžit o originální dres z loňské sezony Adama Brýzgaly, ve kterém mimo jiné odchytal i ten úplně poslední extraligový zápas v Litvínově. Máme nějakých 95 přihlášených soutěžících, tak můžeme jít na to. Pojďme na první otázku. Kterého z těchto klubů je Adam Brýzgala odchovancem? Také jsme to zmiňovali. Adam Brýzgala je rodák z Prahy. A jsou to buď Letci Letňany, Sparta Praha, Slavia Praha nebo Hvězda Praha. Jeden z těchto klubů je ten, ve kterém Adam Brýzgala s hokejem začínal, jehož je odchovancem. Jednoduchá otázka na začátek, Adame. Myslím si, že jo. Byla tam třeba jako pro tebe rivalita znát mezi klubama, když se hráli proti sobě v Praze? Jo, jako malí jsme měli. Bylo to víc než třeba... Jako menší, rozhodně větší, jo. 78 správných odpovědí. Adam Brýzgala je odchovancem pražské Sparty. A po prvním kole vede Radek. 991 bodů. Jaké číslo nosí nakladně Adam Brýzgala? I na tohle jsme tady v rozhovoru odpovídali, takže pokud jste dávali pozor, určitě odpovíte správně. Tuhle otázku musíte vyplnit na své klávesnici, tady žádné možnosti nejsou. Připomínám, že pokud chcete vyhrát dres Adama Brýzgaly z loňské sezony, nejde jenom o to být správně mít správné odpovědi, ale musíte je mít vyplněné i co nejrychleji, takže oba tyto aspekty povedou k tomu, abyste mohli získat dres loňské sezony, ve kterém Adam Brýzgala chytal. Posledních 15 sekund do konce druhé otázky a odpovědí na tento dotaz. Tak číslo 1 bylo správně, tady odpověděla drtivá většina z vás a stále vede Radek po druhé otázce. Pojďme na třetí. Kdo je hokejovým vzorem Adama Brýzgaly? My jsme se tady o tom nebavili, ale na našem webu odpověď na tuhle otázku je. Vyplývá z dotazníku, který vyplnil Adam Brýzgala před sezónou. Takže je to buď Dominik Hašek, Patrik Roa, Tim Thomas nebo Artur z Irbe. Záludná. Je tady třeba víc těch brankářů, mezi kterými bys ten vzor hledal, nebo je to jednoznačný tady z toho čtvrtice? Jo, myslím si, že minimálně tři tady u nich by se určitě dalo uvažovat. Ale jeden je ten hlavní.
Takže buď Dominik Hašek, Patrik Roa, Tim Thomas nebo Artur z Irbe, Vysel v pokojíku, Adama Brýzgali. Jeden z těchto golmanů byl tím hlavním vzorem pro našeho kladenského brankáře. A Tim Thomas je správně, 34 z vás odpovědělo. Správně. Tim Thomas měl mimochodem takovou zvláštní masku, co si na ní říkal? Je spíš jako tam říška, to jsem nikde nepochopil, hrozně zvláštní, no. Bylo zajímavý, bylo to jiný. Nikdo jiný to neměl takhle. Čtvrtá otázka, která z těchto hvězd byla spoluhráčem Adama Brýzgaly v Americe? I tohle jsme tady dnes probírali a byl to buď Andrej Svečníkov, Connor McDavid, Austin Matthews anebo Sebastian Aho. Je někdo z těch hráčů, se kterým asi nehrál, ale chtěl bys, nemusíš jmenovat, aby jsme nenapověděli, ale lákalo by tě to někdy. Se všema. Nejlíp v jednom týmu. Takže která z těchto hvězd byla spoluhráčem Adama Brýzgaly v Americe? Andrej Svečníkov, Connor McDavid, Austin Matthews nebo Sebastian Aho. A byl to útočník Caroliny Andrej Svečníkov, 49 z vás mělo pravdu. Jinak, kdo je tvůj nejoblíbenější tým v NHL? Je to Boston kvůli Timovi Tomasovi? Jarda Jágr, tedy aspoň uživatel s touto přezdívkou, zatím vede před pátou otázkou. Za který z těchto týmů Adam Brýzgala nikdy nehrál? 20 sekund na odpověď. Bylo to buď Ústí nad Labem, České Budějovice, Kladno nebo Vsetín. Za jeden z těchto týmů Adam Brýzgala nikdy nehrál. Takže buď Ústí, Budějovice, Kladno nebo Vsetín. Tak, 55 z vás vědělo, že Vsetín je správná odpověď. No a výhercem se stává Jarda Jágr. Takže Jarda Jágr si odnese dres Adama Brýzgaly z loňské sezony. Extraligový dres, ve kterém Adam chytal poslední extraligový zápas Kladna do této doby. Brýzgy, jestli tě můžu poprosit, určitě. Máme tady fixu, tak ho Jardovi Jágrovi podepiš. Jinak, uživatel s touto přezdívkou, ať mi prosím pošle e-mail na tuto adresu lukas.judl@rytířekladno.cz. Domluvíme se na předání tohoto podepsaného dresu Adama Brýzgaly i s certifikátem pravosti, takže Jardovi Jágrovi gratulujeme. No, Brýzgy, třetina se nám blíží ke svému konci, ale ještě bych rád zmínil jednu věc, už jsem tady o ní taky mluvil. Do této neděle se mohou naši příznivci, a nejenom ti, přihlašovat do rytířské JBL Quantum E-ligy. To je liga na konzoli PS4 s hrou NHL 20. Ty budeš jeden z hráčů, se kterými se můžou ti nejúspěšnější porvat v playoff. Co ty a NHL na herních konzolích? No, zrovna NHLku jsem moc nedal. Já PlayStation mám nově rok teďkon, kdy NHLko je zrovna jedna z posledních her, který jsem hrál a nejmín. Tam jsem odehrál jenom ten základní tutoriál a od té doby jsem na to nešáhl a měl bych asi potrénovat, no, teda trošku. Nejde o to vyhrát, ale zúčastnit se. To je pravda.
Takže JBL rytířská E-liga. Můžete se registrovat do konce tohoto týdne. Ještě tam máme volná místa, takže se určitě přihlašte. No, tato třetina, pátý díl se blíží ke svému konci. Brizgy, ještě jednou moc děkuji, že jsi udělal čas. Já děkuji za pozvání. No a za týden tady usedne útočník Nikolas Hlava, takže za týden v pátek zase u třetiny mimo led, na viděnou a hezký víkend. Oáza nákupů i zábavy. Nákupní centrum Oáza Kladno. Nákupní centrum Oáza Kladno. Těšíme se na vás každý den. Trinity Bank. Chráníme váš úspěch. Není to nádher? Pivo řízný a voňavý tak akorát. Staropramen. Vždycky drží spolu. Žaluzie, rolety, markýzy a pergoly pro váš domov od českého výrobce Isotra. Doktor Vit. Pro vitalitu a hydrataci. Relaxaci i pro sport a vaši aktivitu. Doktor Vit. Moje minerální voda z vitamíny. S aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES.